Ahoj, tady Power.cz z MB2. Chtěl bych vám ukázat jednu misi z placené kampaně s letadlem P-51 Mustang. Je už to 10. mise této kampaně, takže nějaký pokrok. A ta mise se bude přímo týkat i vylodění D-Day 6. června 1944. Takže takový je briefing, budeme dělat reconnaissance, což znamená, že nízkým letem poletíme k normandskému pobřeží. Tam bychom lehce nastoupali a měli bychom vyhledávat jakékoliv nepřátelské podzemní jednotky a měli bychom tak podpořit naše vojáky a techniku, která se právě vyloďuje na utahu omaze Goldu Juno Oswaldu. Takže tohle my si poletím poprvé bez přípravy, vidím, jaké to bude. Jinak kampaň jako taková obsahuje 14 misí. Zatím těch prvních 9, které jsem letěl, tak byly fakt dobře zpracovaný. Jsou tam rádiové hlášení. Je to naskriptováno tak, aby to nebylo úplně nejnáročnější na počítač, že například při doprovodu bombardéru se vám bombardéři skriptnou až v místě vašeho setkání s nimi. A například tady ty jednotky se budou teprve načítat, až než budeme nad Francií. Takže ta kampaň není náročná na počítač. Přidávám ještě hodně skinů pro Mustang, hodně skinů i pro B17. Takže je to fajn. S tím, že briefingy jsou jednoduchý, myslím, že i neangličtinář s translátorem se s tím poradí. A ti, co angličtinu trochu umějí, si můžou přečíst vždycky tak jednostránkový, nebo tady třístránkový pozadí o dané situaci s tím, že kampaň si bere historická fakta. Bohužel nemůže se úplně zaletět přesně to, co lítali kluci z té skupiny 487. Perutě, protože nemáme v DCS všechny ty oblasti, pouze teda Normandii kousek. Takže to tak nějak ty mise způsobeny na to prostředí tady DCS, ale to je to fakt pěkný lítání v jednom člověku. A jdeme na start. Brzdy. Parkovací brzda. A ještě vycentruju. Ram air. Taky nahoru. Radiátory manuál. Palivo. Penál. A teď můžu zapnout na elektriku. Na koleníku máte přidané i stránky s misí, případně tady i pro Mustang krásný checklist, že i díky němu se naučíte ještě stroj ovládat. Tak, QNH 2709 8. Tak můžeme. Primer. Clear. Clear prop. Tak. 1300 RPM. Radiátory. Automatiku necháme zahřát to olej, kontrola, nové pedály od Thrustmasteru, výborná věc.
Tak od té čtvrté mise letíte jako lídr a většinou budete mít s sebou 8 nebo 12 letadel, tím, že ostatní letadla, které nemáte zbroji, ovládáte přes nabídku rádia a F10, takže můžete dávat pokyny, zaútočit na bandity, vrátit se, zaútočit na pozemní cíle, většinou to plní docela dobře. Mám tady přidané zvuky, jinačí než máte originál ve hře. Já jsem totiž o něco lepší. Tak, musím se nastavit jinačí obtyradlo žile. Že se mi nic přijímá. Tak, 2 minuty. Ono se stejně nemůže nějak pořádně zahřát. Naměřovač 35 5000 to dálka. Je tady jediný jeden bok na Mustanga, a to je, že můžete ho mít úplně naplněný. Takže zatím v kampani, když máte působu nádrže, tak stejně jsou prázdné. Už je škoda, ten bok už trvá asi 2 měsíce. Prší do kabiny Anglie. Tak, zelená. 3/4 máme vzlítat, což je teď. Tak, srovnání. Tohle ještě motor magneto levý, žádný pokles otáček pravý, tak je v pohodě. Tak můžeme. K těm novým pedálům ani nepotřebuji používat brake na vzhled, tam si hlídám rovnoběžně vlevo ty čáry, jak jdou drahou. Prostě přímce. Už mám naloží, no. 10 litrové pumy. Počkám a jdem nahoru. Tak 5 minut máme na to, co nám letiště zformovat na 3000 feet, pak vyrazit směrem Omaze 198. A pijem na 1700. Kanál Alfa. Z
váš stroj P51 Mustang, teďka po updateu, který to proběhl na začátku roku, jsme dostali verzi 25, tak to říkám správně. A letíte jako pilot ze skvadrony 487 další podruže. Který modrých nosů asi jedno z nejslavnějších, co vypadá na Británii. Máte tam i historické osobnosti pilotů, kterých se dočtete právě v těch jednotlivých briefingcích a ne se. Máme tady i introduce, background story, který na vodní pocit, že vytáte za jednoho z pilotů. Našel jsem ale jméno toho pilota, kterého jste tady vděleni. Ale tady je to pozadí. Určitě ten pilot je to si jmenovaný. Každopádně ten Maxon Betty, jako na téhle, to je občany. Takže jo, je tady fajn čtení. Tady máte Transporting this sweepstakes airborne with 8 Mustangs. Please take the transport leader Roger, proceed to the target area. We have no enemy contact read yet, over. Transport leader to sweepstake. Roger, proceeding to the target area. Over. Roger, she's pretty. I'm not here. I'll let that one run. Let's let me fill out the... She's pretty, daddy. Let's team up. Mírkem a ten úplně vpravo je velitel a později pan generál Mir. Poznáte jejich letadla speciální skiny. Dneska ale s námi letí. Jsou ze začátku mise. A jsou to slavní piloti, kteří jsou zapsáni na rekordech se střelou. Co se americký piloty týče nad Evropou. Dobré je Mustanga, že si ho můžete vytrimovat a pak sám jak s autopilotem. Až toho využijeme, než letneme přes celý kanál La Manche v Normandii. Občas můžete zachytit svým rádiem nějaké rádiové vysílání, komediální vysílání, muzikál. Často takhle hraje, jak to zprostřední myslíš s tím, že při boji jsou použity i tady rádiové hlášky. Takže nejenom hlášení
dynamické přesvědčí s komunikačními návody. Pro tyto kampaně nadabované. Tak, když tam poletíme na půl hodiny, asi nějaký čas. Stoupáme na 5000. Náš transport flight, palivovou nádrž na pravou stranu. Kampani 14 misí, většinou se to tak nějak střídá, provádíte bombardéry ve vysokých výškách. Případně útočíte na podzemní jednotky, mosty, nádraží. Teďka se ale budeme účastnit největšího vojenského aktu. A se jsem zvědavý, co si teda tvůrce přichystá, ale s tím přiletíme. Páně nám nastavili zimu, mám kolem nás proletávají hlučky, takže červený. Complex and more complete than any that military strategists have ever had to work out before. Germany's dash across the Low Countries and France was simple in comparison. So was the German attack on Russia, vast as that operation was. The Allied landings in North Africa and in Sicily involved similar problems to this one, but they were on a far smaller scale. The opposition was much lighter. Nevertheless, the experience gained in these operations has been invaluable in planning for this one. We don't know as yet the details of the first landing operations, but usually an invasion force strikes in three waves. First comes the assault force, which is composed mainly of infantry, supported sometimes by light tanks, and usually also including assault engineers. Its job is to strike quickly, to break up initial enemy resistance, and to secure a foothold on the shore. Before it can land, of course, it must have the support of bombing and fighting planes and of naval artillery. And you will remember that General Eisenhower's first communique emphasized the strong naval and air support which our landing was receiving. How quickly these first waves can get ashore depends on the strength of the enemy's defenses.
and on the effectiveness with which those defenses are reduced by bombardment. We take you now in a few moments for another broadcast to the British Isles. In a moment or two, our signal will be ready. We take you now to London. Here is the text of a report sent to London by Herbert M. Clark for the networks of the United States. This is Herbert M. Clark in a takeoff report from an Allied expeditionary base. I don't have to explain what the takeoff is. When you hear this, you'll know that Allied forces have leaped the gap between the bases in the United Kingdom and the coast of France. We'll be there, and we'll be there to stay as you listen. As I write this, we're in an unnamed port. No, takže i takovéhle zpestření si mohli poslechnout popis toho, kolik jednotek, jaké jednotky si z začátku doledují. Koukám, kde je 7. Pěkně. Tak 1. července na konci. Ale proto. User joined your channel. Ještě furt lítáš. Jo. On se jí nahrávám. Jo. Na Twitch. Jo. A zapíš. Cože? Že si to pak píšeš. No tohle si píšu. Jo, dobrý. To bylo nejlé. Máme vylodění v Normandii. Už se nám jistě teda přežil. Většinou, když se nalítává k plakům, tak je to tak 20% šance, že vás nesundají. A většinou skončíte na zemi. Jsem si vzpomněl teďka, nevím proč, na Mustafu, jak jsme jednou lítali na starých érech a měl jsem k němu nějaké poznámky. A už jsem ho jemně namíchnul a říkal mi, že tak ať se předvedu, že ať s tím přistanu, když mám takový bobíkec. Já jsem s ním přistal, ale fakt nevím, co to bylo za aero. Myslím, že 109 nebo Mustang. Jo. Tam byly nějaký problémy, že vždycky to rozvákalo při startu, při stání.
A když nepoužíváš nohy, tak je trošku těžší. To letíš někde na serveru? A je v kampani. Jo. Tady vypadá. Žádný bojiště. Přichází ta těžší část, tak nikoho na zemi není. A to je tady v armadě docela těžký. Šodlivky zobrazují až na maximální zoom.
vlaky. Transport aircraft, engage ground targets. Roger, engaging ground targets. Let's see, hitman. Oh, I'm just trying now. Ale víte, jak se nezobrazují ty lot objekty, ne? Prostě musí se nejistě vlaka. No, tohle se zklamal, že jistě. Zjistek je zase... ...ne super kontakt. Thank you.
ground targets. Roger, engaging ground targets. Jo, tak... ale mi to asi nefunguje. Na posledka. Toho člověka nemůže ani vidět. Flight, join up.
transport aircraft, rejoin. Roger, rejoining formation. Tak, pak už se začítujem. Transport aircraft, engage ground targets. Roger, engaging ground targets. Flight, engage targets of opportunity. Two, roger. Two, engaging target. Two, running in. Ale tam dobrze działanie ma. Thank you.
Nevítáte lidi. Taky to drtí, je městský tábor. Otáčka. Transport aircraft, rejoin. Roger, rejoining formation.
tady bývá hodně nebezpečný. Když se nemění výška směr, takže utratí. Ale ještě nám stačí jedna rána. Máme skoro čím střílat. Ještě nic nebombardovali. Necháme zbombit.
Którą paseki tam miały? Transport aircraft, rejoin. Roger, rejoin. No, no to taki paskwil. To se provedení týče. Pozdrav pěchotě.
Zajímavý je, že nemám žádný výsledky. Jdeme se. To mělo skočit 100%. Loop take the new cross leader, roger. We have no enemy air activity in the area. Over. Tak, pak je ten náš hrad tady. Ještě Fort nebo Tangmeier? Fort. Nebo ten. Transport leader to sweepstake. Check him out. Returning to base. Over. Acknowledged. Transport aircraft, RTB. Roger, returning to base. Flight, RTB. Springfield, 1-1, inbound.
zastavím, se nebude vydržovat. Ten skóre. Já jsem troll. Já jsem svině, teďka zase taky jsem nějaký Angličani, nějaký na MB2, já jsem tam na ně předně předroloval s vrtulníkem. Tak jo. Ten protinamrazový systém je na místě 17 fakt poznat, že je zaplý. No, tak vidím, až vyskočím ze hry. Každopádně tohle byla jedna z misí kampaně Blue Bastards. Je to tak? Blue Nosed Bastards. Oh, Barney. Yep. No, zase příště.